štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka, zdaleka je cesta naše, dobré zlé mámy jsou naše. Králka Chardeja jmenuji, dáme Indii pánuji. Král Melichar jsem zase já, Arábie je země má. Co ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ na nás hradu. Já vyznávám, že jsem černý, že jsem od slunce opálený. Slunce je toho příčinou, že je má tvář opálená. A já černý vystupuju a nový rok vám vinčuju. A my taky vystupujem a nový rok vám vinčujem.